number one. Ahoj lidi, tak já jsem Ojka, vítám vás u dnešního videa. Pojedu teda s trolejbusem Škoda 26TR repaintovaným. Odkaz na autora tohoto modelu najdete dole v popisku, jako vždycky. Já mu tímto ještě jednou děkuju za zapůjčení. A dneska si teda ukážeme, já jsem vzal linku 10 z rolek na evropskou, s tím, že bych vám pak chtěl ukázat to, o co jste si psali, a to, jak se dostat z evropský do depa. Podle mě teda relativně jednoduchý, ale lidi mi o to hodně píšou, takže jsem říkal, že to ukážu takhle živě. Já teda jedu na rolky, maličko zpoždění, protože jsem to načet moc brzo, což ale nevadí teda. To někde stáhneme. Tak, hele, co na rolkách? Na rolkách máme něco, což o to nám dneska ani nejde, dneska si hlavně teda ukážeme pak cestu do toho depa. Tak hele, lidi nám skákali, máme teda 12, 11 cestujících. S maličkým zpožděním teda, což jak už jsem říkal, nám nevadí. Tak, ten mi tam zase vjede klasicky, to je úplně jasný. No podívej se, co dělá blázen. Tak, jedeme k poště. Ani neočekávám, že bylo nějak hodně lidí. Tak, počkej, tady pojedeme, musíme si přehodit výhybku. Tady jsou ty výhybky špatně udělané, protože tahle ta de facto nikam nevede, ale... Nebo respektive ten označník je daleko, což jak jedno. Tak, budeme pokračovat na zastávku Václava Wolfa. No, tak už tomu rozumím, ono se to takhle nějak tady celý pomotalo, tudíž je tady vlastně... Jo, to je odbočka na Barcela, tak... Beru zpátky. Tak proč nám tady ten nejede? Divný. Tak přijíždíme na Václava Wolfa. Lidi jsou. Vše dobrý. Václava Wolfa. Tak naskákejte tam, ať to zpoždění se nezvyšuje. Tak bych se mohl taky rozsvítit možná, veď. To by bylo dobrý. Tak na okružní opět něco málo, v osadách si myslím, že bude prázdno. Okružní. Ale dobrý, už jsme na nějakých 40 cestujících, takže relativně solidní počet na to, že je 3/4 na jednu. Zastávka na znamení. Vážení cestující, pro zastavení na následující zastávce stiskněte tlačítko stop. Děkujeme. Tak, na zastávce v osadách nemáme signál k výstupu, ale uvidíme, jestli třeba tam někdo nebude nastupovat, jinak teda na zastávce stavit nebudeme. Zjistíme zápětí, hele, vypadá to, že je tady úplně prázdno, takže projedeme, tím pádem maličko si stáhneme z toho zpoždění. Já bych zpomalil, ale já nemůžu, protože já stahuju zpoždění, takže bohužel teď nespomalím, když to po mně hra chce. Mám, že mě se nespadnou teda sběrače. Tak, Háje Hypermarket, jedna holčina tady na nás čeká, klasická naše, jak už znají ty, co koukali na předchozí videa, Blanka Protržená. Háje
Hele, Blanka se nám vyměnila za Blanku, takže můžeme jít dál. Příští zastávka, severní předměstí. Tak, jedeme na severní předměstí. A za chvilku se začneme pak blížit k evropský, takže si ukážeme, jak po ukončení linky zajet do depa. Funguje to, i když nemáte zlatou verzi hry, to je to, na co se hodně ptáte. Tak, nevěde nám tam vlak, vypadá to, že ne, takže jsme zpoždění skoro vynulovali. Tak, jsme tady. Se nám lidi krásně prostřídali, ale máme 40 cestujících stále. Akorát hele, se nám teď spustil signalizace na přejezdu, ale už jsme zaplať pámbu. Takže vlak dneska neuvidíme. Tak příští zastávka bude Pivovarská, která teda je teprve od nového updateu v provozu. Tak. Co tady, padne nám tam zelená, nebo budeme stavět? Hele, padne. Krásná práce. Hele, tři a každá jiná, ale podívej. Pivovarská. Tak tady nám všichni zalezli do baráku, jak to tak vypadá, prošli nám tady zdí. Jdeme na hlavní nádraží, na evropský tady budeme ve 13.01, to znamená za nějakých 10 minut. Pak si teda ukážeme ten zátah do depa. Tady je staveniště a bývalá točna na hlavním nádraží, než se otevřel terminál. Tak na hlaváku jeden, to mě docela překvapilo, tady jsem čekal o něco málo víc. No, nemůže být každý den posvícení. Spíš nám tady skoro všichni vystoupí, jak to tak vypadá. Bohužel. Tak. Teď jedeme teda na zastávku u viaduktu. To se mi moc nepovedlo teda, akorát mi tam padla červená. Když je zajímavý, že AI vozidla tady tu červenou ignorujou, teď sledujte tam je toho bílýho, který teda normálně jede, jak kdyby tady žádný semafory nebyly. Jedou teda všichni. Semafor, nesemafor. Tak a nás by to taky mohlo pustit už, ne? Zase. Na druhou stranu. Tak, můžeme jet. Takhle, tady nám to dá krásně vzhledem do jízdy, což je teda lepší, takže na zastávku přijedeme na čas. A teda tuhle tu linku většinou jezdím z druhého směru. Dneska teda jsem to otočil právě, aby jsme skončili na té evropský. Tak tady máme výhybku špatně, takže tady si ji přehodíme. Tak jsme tady. Nic, chvíličku počkáme na odjezd, když ono můžeme věc, protože tamhle stejně máme červenou, tak. Tak. Vyčkáme se na signál volno a pojedeme na zastávku obchodní, kde pak bychom měli teda tuším doleva na studentskou. Bo tak nějak to fungovalo aspoň. Tak, můžeme jet. Zatím bez nehody, až bych to měl zaklepat teda. Já u tohohle trolejbusu nejezdím s
kabiny, protože není hotová, a za druhý chci, abyste si užili tenhle ten repaintovaný trolejbus, který teda mám zapůjčený. Pokud vše dobře opadne, tak mám přislíbený i další modely. Takže se máme ve videích určitě na co těšit. Mám odkaz na autora dole v popisku. Tak, doprava mi tady pojedeme, doprava, ano. Kam poplet směry. Obchodní. Tak, z obchodní můžeme věc, máme teda v autobuse 22 cestujících. Pokud se držíme kolem té 20, což je docela dobrý. Naše zastávka už je teda studentská. Takže my na této tý světelné křižovatce pojedeme doprava. Musíme se teda klasicky počekat na signál. Bohužel. Takže počkáme. Ono to máme na dojezd akorát, ono je tady 2 minuty, ale dá se to většinou stihnout jakoby dřív. Takže by nám to krásně mělo věc akorát na vít, akorát na příjezd. Tak jinak tady svýho času končila linka 72, která jezdila z Háje hypermarketu na Studentskou právě. Byla to výluková linka, byl na ní potřeba i diesel agregát z důvodu, že nebyl na obratišti Háje hypermarket na točně, nebyly troleje, takže tam bylo potřeba se otočit pomocí diesel agregátu. Tenhle ten autobus zrovna diesel agregát má. S tím asi všichni zacházet umějí, a pokud někdo ne, tak napište dolů do komentářů a já natočím video i o tom, jak jezdit s diesel agregátem. Kdy teda se tady schodí troleje, nastartuje se motor a normálně klasicky to jede jako dieselový autobus. Tak jdeme na zastávku Votická, pak je tuším ještě Řeznická, Jiřího z Poděbrad a budeme na Konečný, kde teda si ukážeme ten avizovaný příjezd do depa. Tak počkej, tadyhle my musíme... Jo, tady je to vlastně jedno, protože tady... Je to z důvodu, že tady byla ta provizorní točna udělaná. Teďka nám tady něco nevyjelo. Dobrý. Tak, tady je zastávka Votická, kde teda... Ještě 2 kousky máme, hele, nám nastoupí. Votická. Tak další zastávka je Řeznická. Pak už teda jenom Jiřího z Poděbrad a budeme se dostávat do depa. Samozřejmě do depa můžete zatáhnout z kterýkoliv Konečný, ale já to většinou dělám tak, že se poslední linku zvolím na Evropskou, abych měl to depo opravdu za rohem. Depo se teda nachází v Koprasech. Tak, tadyhle se protočíme a přijedeme na zastávku Řeznická. Teda je tadyhle kuzál za rohem. Já vím, že tam někdo bude čekat, myslím si, že už moc ne. Hele, trefil jsem to, zastávka je úplně prázdná. Takže teda... Smutná písnička. Tak, pustíme ven. 2 nám utekly, 16 cestujících nám zbývá. Tak, klasicky si tady teď... Dojedeme na Jiřího z Poděbrad, kde už teda... Nám nadjetí nehrozí. To už máme krásně úplně akorát podle jízdního řádu, takže
I to zpoždění jsme stáhli, teď už přijíždíme tadyhle po levu, budeme mít tramvajovou trať do Kopras, nebo na třídu kosmonautů, podle toho, jaký směr chcete. Tak a jsme na Jiřího z Poděbrad, kde je teda prázdno. Akorát nám tady někdo vystoupí. Tak, 12 cestujících, 11 cestujících nám zůstalo, který se s námi svezou na Evropskou. Což je teda poslední zastávka, jak jste mohli slyšet v hlášení. Tak, tramvaj nejede, takže tady máme signál volno. Tak můžeme směle pokračovat i tady na ten semafor, doufám teda, že nebude nějak zasekaný, tady vždycky bývá hrozná fronta ve všední dny přes den. Dneska to vypadá nadějně, že tady nic není. Tak. Počkáme si teda na zelenou. Tak co už sedět, dneska mi jak bolí záda. Tak, teď musíme počkat, že nás tady nějaký auto pustí, jestli nás tady nějaký pustí vůbec. No, zelený mu tam vyjíždět nebudeme ještě radši. Pojedeme za ním. Tak tady je zastávka Evropská, kde teda je konečná. Výhybku máme nastavenou do depa, to je dobře. Kdybyste měli výhybku nastavenou doprava, tak vlastně jedete na točnu. Tak, máme ukončeno. A nastavíme si teda, že vůz jede do depa. Ale vůz jede do vozovny. Tak. Můžeme teda vjet. Směr vozovna, kdy tady jsme ukončili linku. A já vám teď ukážu, jak se tam teda dostat. Tady vlastně popravu je teda točná, trolejbusová, a tady je první vjezd do depa, který je teda jakoby nouzovej nebo nepoužívá se, takže ten objedeme. A do depa se teda dostaneme tak, že tady na hlavní se dáme doleva vlastně, pokud jedete trolejbusem, tak vlastně jenom sledujete trolejovou trať. Tady mineme zastávku Dopravní podnik. A tadyhle to teda máme vlevo. Takže máme postavenou dobře. Doprava je vlastně jenom tramvajová propojka. Teda trolejová propojka, takže ta se používá jakoby na manipulační jízdy, aby nebyly tak dlouhý přejezdy, nemuselo se všechno jezdit přes centrum. Tak, tadyhle vjedeme do depa. Závora, takže klasicky klávesy jsou backspace a otevřít objekt. Není žádný objekt otevření. Tak, otevřeme objekt, vjedeme do depa. A teď to funguje tak, že po celém depu jsou vlastně natažený troleje. Je tady spousta výhybek. Tady je potřeba mít nastavenou doleva, nebo doprava, ale je to fuk, i když pokud chcete domičky, tak je to tadyhle ta levá trolej. My to můžeme tu rychle objet. Tak, kdy samozřejmě tady jsou pak, tady je myčka. A tamhle je parkoviště pro trolejbusy a samozřejmě je tam i trolejový vjezd pro trolejbusy, který jedou servisovat. Tak, a tady jsou pak výhybky na odstavné plochy. To znamená, my si vybereme třeba tadyhle, tu si přehodíme, aby nás to stáhlo do depa.
Jo, teď se mi to rozhodilo tady pěkně. Tak a tady je teda další výhybka, kterou se pak vybereme, na kterou... pod kterou trolej zůstaneme stát. Takže takhle se dostanete do depa, ať máte zlatou verzi, nebo nemáte zlatou verzi. Je to úplně jedno, jiný věc tam prostě není. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud nevíte, co dělat v depu, tak video o depu už jsem točil. Odkaz budete mít taky dole v popisku, stejně jako budete mít dole v popisku odkaz na autora tohoto modelu, kterýmu ještě jednou děkuju, určitě mrkněte k němu na kanál. A pokud vás zajímá, jak jezdit s diesel agregátem, dejte na tohle video like, napište mi dolů do komentáře a já natočím video o tom, jak se používá diesel agregát u trolových vedení. To bude pro dnešek všechno, já vám děkuju, mějte se hezky a u dalšího videa, ahoj.